20 až 30 je třetí dekáda našich životů. Vítám vás, milí posluchači podcastu Žít nepřežívá, tu třetího dílu mého letního seriálu o dekádách života. A tenhle seriál snad může být takovou inspirací si nějak tak udělat takový trošku vlastní životopis nebo jinak by se dalo říct, převyprávět si příběh svého života tak nějak trošku koncepčněji, nějak se tak jako ohlédnout, zamyslet, porozumět tomu, co se vlastně odehrálo v mém životě, abych třeba zase do té další etapy měl nějak představu, co třeba se může dít, nebo z čeho čerpám, co jsou nějaké moje klíčové životní zkušenosti. Jedna možnost, jak se to dá uchopit, je třeba, že si člověk namaluje jako takovou, vodorovnou čáru uprostřed A4, udělá si tam ty svislý čáry, tak jako já nevím, si člověku 50, 40, tak aby, a pak se tam dělá nějaký tečky nějakých klíčových událostí, které se staly, pak si to třeba může pospojovat a má tam takovou čáru života, s tím, že v každé té dekádě vlastně každý z nás máme asi nějaké klíčové události pozitivní, to právě na tom papíře nahoře můžeme ještě podle toho, jak to dáme vysoko, to může být pozitivní, dolů, jak to je negativní. To jsou nějaké třeba jedinečné zkušenosti, zároveň já tady probírám vlastně ty dekády i tak, že většinou v nějakých dekádách máme i společné zkušenosti. Ty myslím třeba to, že já nevím, v 6, v sedmi letech začínáme základní školu, v patnácti přecházíme na střední, nebo většina lidí se naučí třeba chodit nebo mluvit, nebo jako prostě jsou některé věci, které jsou společné nám všem a zároveň v každém tom období máme nějaké jedinečné zkušenosti, Zároveň v čem to může být velice zajímavé, a inspirativní, že si člověk může popovídat na základě některých těch otázek třeba s lidmi, jako jsou rodiče, prarodiče, přátelé a ještě probrat některé ty události, které pro nás třeba i po 10, 20, 30 letech jsou klíčový a můžeme lépe porozumět, co se to tam odehrálo. A už jsme probrali vlastně 0 až 10 a já jsem říkal, že Takovou jednou inspirací je Bob Beale, který vlastně má i takové video Decade by Decade, dekáda za dekádou, kde postupně probírá ty dekády a von Fangliční ještě má takový to, že každou dekádu nazývá nějakým slovem na s, tak třeba to 0 až 10 má security, což je jako bezpečí, což říká, že vlastně v tomhle v tom období Většina teda, nebo aspoň je snaha, aby většina měla bezpečí rodiny, bezpečí nějakého zázemí třeba ve škole, v přátelích, příbuzenstvu, tak jak žijou a nějak zažívá iniciaci k životu. Já vím, že ne každý zažívá bezpečí, někdo třeba má z této doby nějaký traumata a tak to potom vlastně musí nějak řešit, adresovat. Potom tu druhou dekádu on říká, že to je self, což znamená objevování sebe nějakým způsobem, že jo? protože v té první dekádě člověk přeci jenom vnímá svět skrze rodiče, skrze to okolí víc než sám, když to 10 až 20 objevuje sám vlastně sebe, zároveň se musí rozhodovat už kam bude trošku směřovat svůj život z hlediska kariéry, z hlediska nějakého směřování třeba i kde bude bydlet nebo něco takového. No a dneska se tedy dostáváme do té třetí etapy, 20 až 30, které ten Bobíl říká survival, to je jako, co tím myslí, O tím myslí jako přežití, že někde mezi těmi 20 a 30, nějak většina z nás, i když samozřejmě někdo si to posouvá ještě dál, začíná třeba pracovat, začíná žít život teda od rodičů, i když někteří zůstávají v tom mama hotelu, ale někteří se žení, to znamená, že začínají vlastně vlastní rodinu nebo vlastní manželství a je to já jsem to tak taky vnímal, že je to taková obrovská výzva, jestli teda já sám to zvládnu. To je to, to je to co myslí asi Bob tím přežitím, jestli zvládnu se uživit, jestli zvládnu teda začít nějaký zaměstnání, na tož kariéru, rodinu, najít si teda místo, kde bydlíme, nějaký místo ve společnosti. Tak jako zase, já vím, že dneska se to posouvá, že mnozí to mají čas mezi 30 a 40, tak já jsem se třeba ženil až 33, ale dejme tomu, že v tomhle období minimálně jsme ještě více konfrontováni nebo vstupujeme do těchto z těch věcí. Zároveň, jako, co jsem si ještě uvědomil při tom promýšlení, že na jednu stranu, mnohý ty rozhodování posouváme čím dál dál v těch dekádách. Jo? Že vlastně to, co já tady popisuju, když bych vzal před 120-150 lety, tak se často lidi brali spíš mezi 10 a 20, teda těsně k těm 20, 18, 19, 20, 21 maximálně, a pak už vlastně pracovali a žili v rodině. My dneska tohleto jsme posunuli ke 30, ale zároveň zase na druhou stranu některé zážitky máme mnohem dřív. Protože já jsem si tady napsal, že v tomto období 20 až 30 já jsem vlastně nějak víc začal cestovat, jako jsem se dostal já nevím, na, druhý, na, jiný světadíl, do Afriky, do Anglie, do Holandska, stopoval jsem Paříž, Skotsko, Británie, já nevím, zase na druhou stranu do Rumunska, že jsem začal jako výrazně cestovat. No ale když si třeba jednou vezmu svoje děti, nebo já nevím, poprvé letadlem, teda já jsem letěl už někdy v 15, potom v 18, ale potom vlastně tady v těch 20, 30 to bylo ještě častěji. No ale naše děti, ty už tohle všecko zažili třeba 0 až 10, nebo 10 až 20. Takže v něčem zase ty zkušenosti, které moje generace má třeba tady v tom 20 až 30, někdo jiný, a jako výrazně mě to ovlivnilo, protože to, že jsem se podíval do těch zemí, že se byl konfrontován s něčím jiným, tak to tady mám jako nějaký klíčový věci. Zároveň třeba v mém případě to bylo, že v tomhle období člověk končí tedy studia a začíná zaměstnání, že tam je nějaký velký předěl, protože v tom našem kulturním kontextu vlastně od 6 let, a teď si do 23, do 24, do 26, někdo samozřejmě to ještě prodloužil, dejme tomu, skoro 20 let člověk je pořád na nějakých školách, což zase, když to srovnáme s našimi prababičkami, ty vůbec jako často byli rádi, že měli základní školu. Takže tady přichází jako obrovský zlom, že člověk, který začne pracovat, začne si vydělávat nějakým způsobem, začne nějakou jinou etapu života, která potom trvá třeba 40, 50 let, uvidíme, kdy my budeme chodit do důchodu, Potom další věc, která se nějakým způsobem odehrává, že přeci jenom člověk už řeší nějak to bydlení, že jo? pokud tedy pořád není v tom mama hotelu, tak si třeba najde spolubydlení nebo vlastní bydlení a teda pak se rozhoduje už opravdu, kde bude žít, jestli teda bude žít ve městě, na vesnici, ve velkém městě a to souvisí samozřejmě s tím zaměstnáním, který má. Zároveň nějakým způsobem se asi člověk zařazuje, takže to je jako zařazuje do společnosti, ať už chce nebo nechce, tak nějakým způsobem vstupuje do toho společenského života a má tam nějakou roli nebo uh, nějakou roli zaujímá. Zároveň tím, že vstoupí třeba do pracovního, Jakoby prostředí, tak najednou změní kolektiv. Že? Ho. Předtím do té doby měl nějakou třídu nebo e, nějaký kruh na vysoké škole, teďka najednou má pracovní kolektiv, spolupracovníky v něčem, to znamená, že to je zúžení. Zároveň v tomhle období právě má první klíčové zkušenosti právě z hlediska práce, asi z hlediska vztahů partnerských. Nějakých klíčových rozhodnutí, třeba i finančních, může tam člověk udělat i nějaký trošku jako kopance, který asi nějaký patří k takovému tomhle období. Pro mě v tomhle období právě se stalo to, že jsem v těch 20 jsem já se rozhodl, že tedy chci ten svůj životní příběh vnímat v součásti určitého příběhu Bible, nebo to, jak Bible představuje, jak, by, jak kdo stvořil tenhle ten svět a pro mě začal tak s Bohem, začal jsem studovat teologii, pak jsem vlastně šel dělat kazatele, <těk> takže já jsem si to nazval, že v mém životě to bylo takový období revolucí, protože teda sametová revoluce byla, když mě bylo 18, potom jsem přešel z matfizu na teologii, potom jsem se Rozhodl tedy, že budu dělat kazatelé, a pak jsem se přestěhoval na ten první sbor, kde jsem byl kazatelem. Tak to byly pro mě obrovský, bych řekl, revoluce životní, který. Já, nevím, já jsem si to už tehdy napsal, když mě bylo asi 25, 26, jsem si psal občasný, tak jsem si uvědomil, že těch posledních pět let bylo, nebo šest bylo vlastně období obrovských revolucích v mém životě, kdy jsem si neuměl představit někdy v deseti, v patnácti, že bych vlastně žil ten život, co žiju v těch 25, 26. To bylo naprosto neskuteční zlomy, který jsem zažil. A tak já nevím, tak, ale jako já myslím, že většina z nás v tomhle období právě zažívá to, že, jo, v těch, když si 15 má člověk vybrat střední školu, tak vůbec neví, co chce dělat. Potom jde něco studovat, pak jde třeba na vysokou, no a pak začne pracovat. No a pak se najednou rozhodne dělat úplně třeba něco jiného, anebo možná třeba v tom oboru, co vystudoval, ale jsou to pro něj obrovský zlomy, protože vlastně ne vždycky to má ujasněný předem nebo dlouho dopředu. A jo, na to, když třeba někoho potká, chce s ním žít nebo se oženit, no tak to jsou obrovský zlomy a revoluce, které se dějí v tomhle období. Takže Bob Bill to nazývá teda to survival přežití. Já bych ještě zase řekl, že to 20 až 30 je takový opravdu období zlomových revolucí, rozhodnutí. Jak říkám, dneska se snažíme to často odložit, ještě třeba na další dekádu, ale mnozí... Ale ono vlastně i to, když to odložíme, tak je to nějaký rozhodnutí. Takže 20 až 30 je rozhodně v mém životě, ale řekl bych, že v životě mnohých, taková dekáda těch klíčových rozhodnutí, které opravdu už určují na život. Žeho? Říkal jsem, že 10 až 20 tam si začneme klást otázky o tom životním směřování a 20 až 30 tam už si musíme často nějak odpovědět. A samozřejmě může se to ještě posunout, ale už nějak do nějakých odpovědí vstoupíme, ať už to, že začneme nějaké zaměstnání, někde začneme bydlet, ať už vstoupíme do nějakého toho nebo nevstoupíme, tak už je to nějaké rozhodnutí. A zároveň je to nějaký období, kdy už začneme realizovat to, jak jsme si představovali, že budeme žít. To je jako další věc, kterou já jsem si uvědomil někdy právě, když končila tato dekáda, až mě bylo 30, tak jsem si vlastně uvědomil, že už teda za sebou mám nějaký roky, kdy už nemůžu říkat, že když je člověku 15 třeba, nebo 16, si říká, jak, jak bude žít, jak, jak, bude, jak, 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 nebude jako ta starší generace z hlediska rodiny, z hlediska zaměstnání, z hlediska postech životu, že dejme tomu v té dekádě 10 až 20 sní o tom, jak to jednou bude dělat, jaký on jednou bude, jak on to bude dělat. No ale když je člověku 30 uzavírá tuhle stu dekádu, tak aspoň u mě to tak bylo, tak si už musí jako nějak se konfrontovat s tou realitou, že už to teda žije, že už to musí být. A vím, že tehdy to pro mě byla dost krize, protože jsem si uvědomoval, jak jak vlastně to není jednoduchý, jak, tak nějak dostat nebo žít podle těch nároků, kritérií, který jsem si... Na sebe, nebo já nevím, jsem je chtěl, řek, chtěl klást i na druhý, že by takhle měli žít, ale pak jsem si uvědomil, že je že potřeba, abych to především u sebe viděl. A pamatuju si, že ne, mě to prostě byla krize okolo té třicítky, 30, 31, 32, kdy jsem se vyrovnával s tím, jestli tedy ta předchozí dekáda, protože já jsem vlastně to svoje zaměstnání, které doteď dělám, začal někdy v 23, tak už jsem měl nějakých 7 let za sebou, tak jsem si jako nějak kladl otázku, nakolik se daří to, co jsem si, čem jsem snil, jestli se to opravdu odehrává. Že to bylo takový docela, docela výzva. A tak to je další jako možnost, že když se podíváme na tuhle dekádu, tak si můžeme položit otázku, nakolik se začaly naplňovat nějaké naše touhy, představy sny, který jsme si vysnili v tom období třeba 10 až 20. To, je, to nemusí být jednoduché, ale možná stojí za to si i takovéto otázky položit. A zase možná to je i skvělá příležitost si o tom popovídat s dalšími lidmi, ať už že se jich zeptáme na ten náživot, když náš znají, ale zároveň se můžeme poptat jich, jak oni to prožívali, tohle období, jestli to prožívali jinak nebo podobně to je příležitost zase k úžasným rozhovorům. Já ještě, já vlastně pořád v každém tom podcastu říkám, proč má smysl tohle to dělat. Chci vás motivovat samozřejmě sám sebe. Ještě tady mám jednu takový citát, který se spojuje se Sokratem, že v podstatě nereflektovaný život Nemá cenu žít, nebo až takhle drsně jsem, já nevím, to takhle přesně řekl, ale celý jeho život byl o tom, že lidem pomáhal tím, že jim kladl otázky, aby si právě zamysleli nad svým životem. A ta hodnota, nebo on viděl tu hodnotu už jenom v tom, že si ty otázky položí a zreflektují svůj život, že člověk může žít život. Ano, to je samozřejmě, chceme žít život, ale stejně tak je, jakože my jako lidi máme tu schopnost reflektovat svůj život, že, že pokud jsme teda v něčem jiný snad než jako zvířata, že jsme schopní té reflexe nebo toho nadhledu nebo to, že se ohlídneme a zhodnotíme to nějak, to vyprávíme a hledáme, jak to bylo. Takže to je ještě další, jak si linie toho, ta motivace, jsem říkal na začátku, že asi já nějakých 12 inspirací jsem si vzal, tak právě třeba jedna z nich je ten Sokrates, který právě taky, to, co o něm víme, že vedl lidi k tomu, aby vlastně proskoumávali život a tím bylo myšleno především svůj život, aby si nad ním kladli určité otázky a snažili se v něm vyznat, protože potom zase jim to pomůže se vyznat v životě druhých a vůbec v tom světě že někdy zase někteří říkají, že skoro nejtěžší je vyznat se sám v sobě, že někdy jednodušší možná se zabývat celým světem, ale utíkat před tím, co se vlastně děje v mém životě, co se odehrálo v mém životě, jak se s tím vyrovnávám, co to pro mě znamená. Takže dneska jsme si probrali tedy tu třetí dekádu, kterou Bob Beale nazývá survival nebo přežití, kdy asi tím myslí, že se pokoušíme se uchytit tady na tom světě a uživit se a třeba založit rodinu a zabydlet se někde. Já zase jsem si to nazval, že to je takový období buď revolucí, anebo realizace toho, o čem jsme snili v té milionové dekádě. A je to vlastně velice náročný období právě v tomhle tom, že člověk vstupuje do té zodpovědnosti za svůj život. A že jo, třeba ještě bych řekl, že v životě mojí manželky to bylo tak, že někde v těch 23 vlastně měla první dítě. Že jo? Takže pro manželku tohle ta dekáda byla, kdy se nám narodili děti, takže to je ještě další pro mě to bylo až v té další dekádě ale pro moji manželku ale pro mnoha další třeba v tomhle období mají děti, což je úplně, úplně nová kapitola, který se budu věnovat já příště, protože já jsem měl děti až když mě teda bylo 35 první dítě ale někdo zažívá tohleto už tady. Takže to potom, co zažíváme, v jaký dekádě, samozřejmě u každého trošku jiný. Jak říkám, my s manželkou to máme každý trošku v jiný dekádě, třeba z hlediska těch dětí. Každopádně tedy teď jsme probrali 20 až 30 a budu se těšit na další díl, kdy probereme dekádu 30 až 40, který uh, nebo Bíl, abych vás nalákal, říká success, nebo jako úspěch, že člověk tedy nějakým způsobem se snaží, nebo třeba se mu daří, že zažívá i něco jako úspěch, nebo nezažívá, tak to si zkusíme probrat příště.